Dalším materiálem je prodej části pozemku v KU Haj Kutišnova. Opět poprosím pana inženýra Suchomela o stručný úvod. Já bych asi k tomuto případě dovolil řešil, jestli máte někdo nějaký dotaz. Takže prostor pro vaše dotazy. Majetková komise doporučila a schválila vyhlášení záměr výsel. Dotazy nevidím. Tam se veřejnosti jeli nějaký dotaz. Pan Kotouček, prosím. Chci se zeptat, jestli to se jedná o ten pozemek, panem Brzbohatým. Ten pozemek, který jste projednávali na vašem výsadním výboru, to je pozemek, který je odpovědělá na pan Šmarno. Jo, děkuji. S tím výsadním výborem souhlasil. Děkuji. Jaký další dotaz veřejnosti? Nevidím. Hlasujeme tedy o schválení prodeje části pozemků. Kdo je pro? Děkuji.